Takže dneska si předvedeme, jak se u modelu DJI Phantom 3 Standard páruje vysílač s přijímačem. Dejme tomu, že se vám porouchá vysílačka a vy potřebujete ji spárovat se svým strojem, nebo naopak máte svoji vysílačku a chcete třeba letět se strojem jiným, zakoupeným. Takže pokud je stroj spárovaný, tak to poznáte tak, že jednak tady vám svítí na vysílači zelená dioda a zde na modelu vám svítí také trvalé zelená dioda a tady teďka svítí, nebo pardon, blikají ramena žlutě, že letíme se s tím systému ATI, protože jsme v domě. A teďka vám ukážu ten proces toho bindování. Jednoduše to rozpáruji a pak to zase jednoduše spáruji. Pokud byste tedy chtěli v podstatě jakoby aktivovat to párování, tak k tomu slouží tohleto kolečko, kterým, když ho dám do krajní polohy dolů a několikrát pohnu tímto přepínačem S1 na horní a dolní polohu, tak se mě spustí ta párovací frekvence. Pardon, ještě jednou. Tak, teďka vidíte, že pípá vysílač, ramena nám blikají, že hledají signál a ta dioda nám svítí trvale červeně. V tomto párovacím procesu ji musíme zmáčknout na zhruba 3 vteřiny, 21, 22, 23. Bliká nám, vidíte to? A když nám takhle zabliká a zapípá vlastně vysílač, tak opět už nám svítí zeleně přijímač na koptéře, zeleně zde signalizační dioda na vysílači a už můžeme startovat. Jinak samozřejmě kromě tady toho manuálního v podstatě párování můžete ještě využít v podstatě tady té druhé části, a to je Linking Remote Controllers. No a dostali jsme se zase do toho stejného systému, kdy nám vlastně blikají ty ramena žlutě a kontrolní dioda na letadle je červená. Zmáčkneme na 3 vteřiny. Pustíme. A v této chvíli potvrdíme spárování. Takže párování jde nejen pomocí toho kolečka, jak jsem vám ukazoval na tom předešlém záběru, ale jde to i přes DJI Go.